koně v boxech. V tomto okamžiku byl 7. bod dnešního programu cena Klokánku Hostivice prvního oddělení handicapu 4. kategorie na 1800 metrů odstartován. Nepatrně se na startu opozdila Bonanza Gold, ale už se dostala do kontaktu se soupeři. Naopak do čela dostihu přechází Last Opera Song, sledovaná Levelocitou. Třetí je tam na bariéře Metlakatla, čtvrtý následuje Beautiful Vision, na páté pozici vnějškem Fable a šestici vepředu dotváří Tautou. Za ní ve středu pole 7. Miluška, na 8. pozici pak na bariéře Sorbet. V zadní části 9. Eruška, na 10. pozici už se dostala Bonanza Gold. Ta pole uzavírá Merlin Dancer. 11. hlavé pole v poctivém tempu míří na metu 1200 metrů, to znamená 600 po startu, a stále je v čele pod Michalem Demem Last Opera Song. Na druhou pozici se posunula podél bariéry favoritka Metlakatla, třetí tam zůstává La Velocita. Aktéři jsou kilometr před cílem a míří do lahovického oblouku. Stále zavedení Last Opera Song před dvojicí Metlakatla a La Velocita. Na čtvrtou pozici se posunula podél bariéry středem podle bariéry na střed pole Miluška a před ní je tam ještě vnějškem jdoucí Fable. Teď se to tam docela dosti skumulovalo, naopak v zadní části pole zůstávají předposlední Bonanza Gold a pole uzavírající Marilyn Dancer. Aktéři míří do cílové roviny. Posledních 600 metrů dnešní 7. položky ceny Klokánku Hostivice v čele od startu Last Opera Song. Na druhé pozici teď opticky středem dráhy červený drestá je krásno, což je Fable. Z vnějšku se tam snaží nastoupit Tautou pod Janem Wernerem a daří se jí to. 300 metrů před cílem se zdá, že Tautou jde na čelo dostihu. Bonanza Gold už také, ale Martina Havelková našla prostor a vydává se na stíhací jízdu. Bonanza Gold se teď dostáhla na Tautou a jde přes ní, nebo se o to snaží. Třetí je tam za nimi Éruška, posledních 50 metrů do cíla. Je to Bonanza Gold, která je o půl délky před Tautou. Bonanza Gold ten dostih vyhraje. Bonanza Gold je první na druhém místě Tautou, třetí Éruška, na čtvrté příčce Miluška a na páté potom Beautiful Vision. Viděli jsme 7. dostih cenu Klokánku Hostivice, kterou ve vítězství zatím neoficiálně proměnila klisna číslo 11 Bonanza Gold ze stáje Lokotranslovakia.cz s žokejkou Martinou Havelkovou v sedle.